Dnes si představíme neuvěřitelný automobil od značky BYD a jeho podznačku Yangwang. Model se jmenuje U8 a zřejmě se jedná o nejlepší současné SUV na světě. Nebo znáte snad auto, které se umí otočit o 360 stupňů na místě jako tank, nebo se brodit a plavat v řece? Podívejte se sami. Yangwang U8 využívá pokročilou platformu E40 individuálním pohonem každého kola. Každé kolo je poháněno elektromotorem o výkonu 220 kW, což dohromady poskytuje celkový výkon 880 kW, což je bezmála 1180 koní. Vůz je vybaven 2litrovým přeplňovaným benzínovým motorem sloužícím jako prodlužovač dojezdu, který nabíjí 49 kWh LFP baterií. Zrychlení z 0 na 100 km za hodinu dosahuje za 3,6 sekundy a maximální rychlost je omezena na 200 km za hodinu. Vůz je vybaven pokročilým systémem individuálního pohonu kol, který umožňuje tzv. Tankový obrat o 359 stupňů na místě díky opačnému otáčení kol na každé straně. Tato funkce je možná díky 4 nezávislým elektromotorům, z nichž každý pohání jedno kolo. Cena základního modelu Yangwang U8 Premium Edition byla při uvedení na trh stanovena přibližně na $153 750. Plány na export do dalších zemí, včetně Austrálie, byly potvrzeny, avšak dostupnost v Evropě zatím nebyla oznámena.